Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí body fitnesska Jana Němcová. Jana, ahoj. Ahoj. Jak se daří? Dobře, děkujem. Dneska jsme na mistrovství Slovenska, máš našlapanou kategorii, jaké jsou tvoje ambice? Tak chcela bych se dostat aspoň na Evropu. Víš, jaký výsledek bys dnes musela udělat, aby se ti to povedlo? Tak prvá. Věříš si? Verím si, že se dostanem do prvej trojky. Mám šťastné číslo 111, tak doufám, že ano. Už jsi v minulosti byla na mistrovství Evropy, nebo by to bylo tvoje první? Prvé. Co by to pro tebe znamenalo? Vítězstvo. Na mistrovství Evropy už by si teda odjížděla bez ambicí, nebo i tam by si chtěla něco dokázat? Na svět. Dobré. A svět teda plánuješ na podzim, protože svět je na podzim, takže už dopředu víš, že půjdeš podzimní sezónu? Dopředu to vím, ano. Dobře, jak pro tebe je náročné dát několik sezon za sebou? Z pohledu toho, že ženské tělo přípravu nezvládá tak lehce jako mužské a je to hodně náročné. Tak začala jsem trénovat před 4 měsíci, zatím to zvládám v pohodě, uvidíme, jak to půjde dělej. Měla jsi v přípravě nějaký bod, nějaký moment, kdy jsi uvažovala o tom, že přípravu zabalíš a na soutěž nepůjdeš? Ne, nemala. Užívala jsi s přípravou? Užívala. Je tady přece jenom něco, co je pro tebe těžké, nebo je to úplně v pohodě připravit se na soutěž? Myslím, že je to pohoda. To je zajímavé, uvidíme, co si o tom budou myslet lidi, kteří třeba nikdy na soutěži nebyli, anebo soupeřky, které se v přípravě trápí, chybí jim jídlo, nezvládají tréninky. Ty jsi úplně v pohodě? Já jsem úplně v pohodě, já jsem bývalá atletka, maratonkyně, čiže já s tím nemám problém. Už jsem si prešla kadečím. Takže maraton je asi mnohem těžší než příprava na bikiny. Určitě ano. Proč právě je bikini fitness, když se dělá maraton? Nie bikini, já jsem body fitnesska. Takéto ambicie už jsem mala, keď jsem ještě nemala syna, počas štúdia na strednej a vysoké škole a myslím, že teraz, keď už má 16 rokov syn, tak je nejvyšší čas něco dosáhnout. Mám kopec volna, takže můžem se naplno venovat soutěžení a cvičení. Takže se dokonce připravuješ nejenom jako člověk, který přípravu zvládá úplně v pohodě, ale ještě jako fitness maminka, která vlastně nemá žádné výmluvy. Ano. Tak jo, a doufám, že se ti dneska bude moc dařit a hodně štěstí. Děkujem velmi pěkně. Díky.